já nevím, tak soupeř byl, myslím si, že tady ten soupeř tady v té lize nemá co dělat, myslím si, že je o úroveň ještě vejš. Rozhodně není to jen tak favorit jen tak pro nic za nic. Takže si myslím, že ty druhé třetiny zapli a trošku nás tam povozili. No. To by byl asi ten důvod. No tak třetí prostě to už bylo asi to urvat buď a nebo. Prostě do toho jít na 100%. Co na 100%? Na 150%. Prostě už napadat na riziko a prostě takhle to dopadlo. No. Tak určitě hrál od začátku, tak jak jsme hráli v té třetí třetině, hrál zodpovědně ze zádu. Nezaspal ten začátek, což se nám tradičně nedaří. První třetinu většinou vždycky máme velký problémy, začneme hrát až odpoledne té druhé třetiny a ve třetí už prostě do toho jem a nezbírám moc času. No. Prostě začít hrát od začátku na těch 100%. Hele, jakože byl to vyrovnaný souboj, taky je jasný, že to byly týmy, které byly za sebou v tabulce, takže to bylo to těžký souboj a myslím si, že Ústí jako nováček je hodně kvalitní soupeř, takže dobrý zápas. Byly to splněny taktický pokyny, takže to je na tu osobku, co hrálo Ústí, jsme předvedli dobrý taktický výkon a myslím si, že jsme vyhráli ten zápas. Ale podle mě to vůbec nebylo sporný, že jo, když mi borec zlomil hokejku, tak to asi foul byl, jako, že jsem se dostával do střelby. No ten druhý souboj, to bylo úplně to samý, zase nebylo to zlomení hokejky, ale prostě sám před bránou ve střelbě musí to být dvojka nebo prostě vyloučení nájezd. Jsem rád, že jsme konečně proměnili nájezd po dlouhé době. Moje ambice, já jsem přišel jako teďka po sezóně zase, jsem hrál někde jinde a pro mě to je samozřejmě extraliga a doufám, že ostatní kluci z týmu v to taky věří a chcou se dostat taky do extraligy. Samozřejmě to bude hodně těžký, protože ty soupeři jako Litvínov, Česká Lípa, Ústí taky, že jo, fakt hrajou dobře, tvrdý, prvoligový, klasický florbal a bude to tvrdý boj ještě a hlavně je to všechno o playoff, takže playoff se uvidí, jak to vlastně dopadne, že jo.